asi nejlehčí otázku, takže jak se dneska máš? Dneska se mám fajnově, středečně, na plechově. Jo, to je dobře. Takže chtěl bych se tě ještě zeptat na pár otázek. Tak Ano, třeba, to budou tam ty otázky, jak jsi mi posílal, jo, takový ty trošku více inteligentnější, jo. no tak trochu no. Jo, takže já jenom oznámím divákům, diváci, chtěli jste inteligentní otázky, tak tady jsou. Doufám, že si je nezměnil, jo, nebudeš se ptát, jak se má můj lachtan a podobně. Ne, takový retard zase nejsem, no. Dobře, tak do toho a diváci, poslouchejte, tohle budou normální otázky, takže... Jo, dobře. Takže za prvé, jaký důvod tě vedl k tvému natáčení? No, můj důvod k tomu, abych začal točit, to je zatím tajemství, to zatím nemohu prozradit, ale byla to jedna taková událost, která se mi v životě stala a kterou jsem zkrátka řešil tím, že jsem si zakryl obličej a začal jsem točit videa. Jo, to je dobře, že jsi začal natáčet, protože jinak bychom nebyli tady. Mohl Jako. jsem to řešit jinak, mohl jsem třeba začít hrát Minecraft nebo třeba prodávat drogy. A já jsem začal točit videa, díky bohu. To je dobře, no. Takže druhá otázka. Proč jsi zahalil tvář? Co tě vedlo k tomu? Čí to byl nápad? No, ono se to má tak, že když ukážeš svůj obličej, tak hodně lidí tě začne posuzovat, jo, a neposlouchá to, co vlastně říkáš, co chce sdělit. A já myslím, že v mém případě by to bylo stejné, i kdybych dělal úplně stejný videa, kdybych udělal všechny ty videa, která se lidem líbila, ale kdyby tam byl vidět můj obličej, tak by málo kdo nad nimi přemýšlel a řekl si, on má 3 oči, 1 ucho, jo, nebo ty jeho vlasy, ty jsou strašně mastný, nebo ty nosní dírky, ty jsou nezvykle malý, jo, a vůbec by nepřemýšlel nad tím obsahem toho videa, kdežto tady už si lidi zvykli, jo, Nejfake má prostě šátek, který má skoro každý, takže to ani neřeší a řeší to, o čem je to video, co tam říkám, co se tím videem snažím říct. Jo, takže pokračujeme dál. Teď mám otázky k tvým písním, no. Každý ví, že tvá videa a písně jsou luxusní. Vím a chápu, že to dá mnoho práce. Tvé texty písní jsou velice dobré. A chtěl bych se tě zeptat, píšeš ty texty sám, nebo máš na to lidi? Já bych rád řekl, že mám na to lidi, protože ty texty jsou úplně tak dokonalý, jak si teď vystihl ty, tak bych to chtěl svést na někoho jiného, že to píše. Ale bohužel to píšu já sám a já si myslím, že každý autor, každý hudebník, já teda hudebník nejsem, ale v tom světě hudby, tak každý hudebník by si měl hudbu, text psat sám a to se mnohokrát nestává a většinou mu to někdo napíše, někdo mu složí hudbu a on to jenom prostě nahraje v tom studiu a pak si říká každý, ten člověk, ten je úžasný, hudebně úplně krásně nadaný a přitom to jediné, co udělal, tak je přišel do toho studia a přečetl to ten text tak, jak měl, no. Ale je ta zpátky teda k tvé otázce, ano, texty si píšu sám. To je dobře. Takže pokračujeme dál. Samozřejmě hudba je taky úžasná. Tvou hudbu vytváří tvůj přítel, nebo vždy hledáš někoho, kdo by ti to udělal? A nebo pokud si to píšeš sám? No vlastně ne, no. Ano, já jsem pochopil otázku. No tak hudba, s hudbou se to má tak, že za začátku, když jsem začal dělat úplně ty první songy, tak většinou to všechno byly nějaký převzatý, nějaký volně použitelný beaty, na který jsem dal a napsal pouze ten text a až pak postupem času, kdy jsem jako poznával lidi, kteří byli schopni takhle skládat songy, podklady, tak si do toho dali a od té doby se snažím všechno jakoby autorsky mít pořešeno a když se zadaří, tak něco složím i já, ale většinou ty moje fakt vždycky jsou horší než ty od toho člověka, který mi to skládá. Pokud můžu, tak pozdravím toho svého hlavního skladatele Imhotepa, ahoj. Jo, takže další, určitě bychom tak. V písních to bude asi vše. Mám ještě jednu sekci. Teď k tvým příběhům. Tvé příběhy taky vymýšlíš sám, nebo někdo ti k tomu pomáhá? Taky bych rád řekl, že mi někdo pomáhá, protože jak znám lidi, tak
při každém tom příběhu hledají chyby nějaký logický, třeba, že Raichi nemůže mluvit, nebo že auto na elektřinu je vlastně lepší než to auto na benzín. A to je mi trošku jako líto, že lidi většinou, a oni to chtějí řešit, ty logické věci v tom videu, místo toho, aby se zamysleli o té pointě toho příběhu. Aby zkrátka neřešili blbosti, jako je, jestli Raichi umí mluvit, nebo benzín, nebo elektřina, ale by spíše řešili tu pointu toho příběhu, to, co tím chci říct. Taky si, jako, je to bohužel jejich boj, no, takže bohužel. Ale je jich víc než mě, takže asi vyhrajou. No a tak určitě se najde někdo chytřejší, no. Tak jak vidíš tento svět, jako tuhle naši generaci? No, když nemám brýle, tak to vidím rozostřeně, a když si ty brýle vezmu, tak to vidím ostře, a ten názor si na dnešní generaci stačí udělat po slednutí jednoho dílu na plechu. No to jo. Mimo teda tenhle, jo, do tohohle voláš teda ty, takže mimo tenhle, ale všechny ostatní díly na plechu, to je obrázek zkrátka dnešní generace, řekněme 10 až 15 let. A doufejme, že z těch mutantů nakonec vyroste něco lepšího než obyčejný mutant a že se ve svém životě bude chovat trošku jinak a lépe, než jak slýchám každou středu na plechu. Takže upřímnou soustrast k tomu dalším dílům, no. A určitě doufám, že budou na plechu pokračovat dál a dál a snad překonáš i 100 a i určitě dál. Takže no, ještě... 100 je můj životní sen, mít něco, co bude mít 100 dílů. To taky nedokáže každý. Jo, takže ti to přeju. Tak ještě trochu těm hrám, no a pak už tě nebudu dál otravovat. Máš nějakou do budoucna vymyšlenou nějakou sérii na nějakou hru? No já akorát co teď hraju, tak na Nejfej Game hraju Nintendovky, to znamená takový ty starý 8-bitové hry. Jo. A zatím nic jiného neplánuju, těch 8-bitovek mám několik desítek, takže na několik desítek týdnů hry dopředu mám. Ale pokud opravdu někdy budu opravdu nemocnej a stane se ze mě mutant, tak zahraju Minecraft. Jo. Já vím, tak jsem vystrašil asi všechny své odběratele, ale opravdu. Možná si ho někdy zahraju a ukážu vám ho. Takže teď si určitě povzbudil hodně 10letých holek a kluků, kteří se určitě budou dále těšit na tvoje Minecraft videa a ano, určitě i já. Teď úplně prožívají orgazmy u toho videa. Nejfej bude točit Minecraft, jo, jupi, kašlu na školu, Nejfej bude točit Minecraft. Jo, asi tak. Jo, takže to je asi k tomu všechno, já ti ještě chci popřát hodně štěstí a snad se dostaneš ještě přes Doga. A jak už jsem říkal, tak můj názor je, že... Já jsem se ale už před něj dostal, my jsme jednou jeli na eskalátoru a já jsem šel před něho, takže jsem se před něho dostal. Pak na konci jsem teda spadl, tak na mě šlápl, ale to už nikdo nebude řešit. Ale chvilku jsem byl teda před ním na eskalátoru. Jo, takže ten můj názor je, že teda si v tom CZSK na YouTube nejlepší, no. Takže díky za rozhovor a hodně štěstí do budoucnosti. Není zač. A ty se taky měj a díky za ty otázky, které byly normální a nebyly mutantské. Jo, čau. Díky se.